dneska doma sama, ale pak mi volala, že tam došla její máma. Ptal jsem se, jestli půjde alespoň ven. Říkal jsem jí ano, že s ní budu klidně celý den. Jo, aha, pak přijde. Jo, aha, tak přijde. Pak jo. Asi to je hodně nice. Pardon bráško, pardon guys. Seru na to, seru vás. Venku jsme byli celý den a půjdeme zas. Všechno je to hodně snadné. Poslat všechny do prdele, to málo kdo zvládne. Jo, aha, tak prýne. Wow.